Modří se podruhé snaží protlačit netušícím zákazníkům svoje nyní pročková sluchátka. Zatímco v Magentě to jdou zkusit rovnou z telefony, které se v USA prodávají už nějaký ten rok jako Revo. Strategie je stejná a důvod existence T-Phoneu a T-Phoneu Pro je v jádru chvályhodný. Byť nedává moc smysl zrovna pro zákazníky, na které tyhle levné telefony míří. A no, jsou tu i další potíže. Předně musíme probrat problém ceny, který je dost důležitý pro ohodnocení telefonu jako takového. To, že T-Mobile dával základní T-Phone s tarifovou dotací nějakou dobu za 1 korunu a T-Phone Pro za 499 korun, nic neznamená pro recenzi. Podobné akce s tarify nejsou operátorům cizí také na nejlevnější telefony ostatních značek. A nejen ty. Určitě jste několikrát narazili na různá Xiaomi nebo Samsungy za 1 korunu, tisícovku a podobně. Ostatně, v Americe takhle můžete dostat třeba i iPhone 14 za 1 dolar. Nicméně tohle je už pryč. Teď máte na výběr ze dvou možností, jak si třeba tady T-Phone Pro pořídit. Buď si ho koupíte za 4499 korun, což vlastně není tak špatné. Tuhle cenu teď T-Mobile primárně zobrazuje a specifikace vypadají solidně. Pak ale zjistíte, že to je pouze s tarifem neomezeně XL za 930 korun měsíčně. Pokud si chcete koupit jen telefon, tak se díváme na 6499 korun. Což je nesmyslná cena. A tak je nutné telefon brát. Na všechny možné mobily jsou u operátorů neustále nějaké akce. Sakra, Galaxy A53 můžete mít teď přímo u T-Mobile s tarifem za 6,5 tisíce korun. Obří slevy se smlouvou jsou standard, takže nemůžeme hodnotit tenhle telefon jako mobil za 1 korunu, 500 korun nebo 4499 korun. T-Mobile si říká v základu bez dotace o 6499 korun v jediné 128GB verzi a v černé barvě. To má být hodnota tohoto produktu, takže pojďme zjistit, co za tyhle prachy nabízí. Než začneme znovu uvahovat. Designově je to nudná placka kompletně vyrobená z plastu. Na tom není nic špatného. Líbí se mi lehce zaoblené hrany, díky kterým tenhle gigantický mobil neřeže do ruky a foťáky jsou téměř zcela zapuštěny v těle. Nepůsobí vůbec špatně, ale rozhodně také ne jako mobil za skoro 7 litrů. Ten matný plast na zádech se snadno zašpiní a jde jen těžko vyleštit, což vyřeší případně kryt. Není jich na trhu moc, asi byste je spočítali na prstech jedné ruky, ale něco najdete. Telefon v ruce nepůsobí tak dobře jako stejně drahé Motorola nebo Xiaomi. A jsou tu celkem velké spáry mezi displejem a rámem nebo zády a rámem, kde se pořád usazují nečistoty. Oceňuji ale detail v podobě magentového zapínacího tlačítka se čtečkou otisků prstů. Ta je na svou cenu průměrně dobrá, nemám s ní problém. Dále USB-C, jack pro sluchátka, šupíček pro simky i microSD kartu, vše na svém místě. Stejně tak ten pouze jeden reproduktor Vespod, který nabízí ve své cenovce podprůměrný zážitek. Vibrace jsou pak na rovinu otřesné. Není v nich žádný cit, nejsou detailní, prostě se celý telefon třese a už podle zvuku poznáte, že tohle fakt nejsou kvalitní vibrace. Drtivá většina levných telefonů má už lepší. Dám znovu ukázku, jako vždycky. To všechno není ale nic oproti přední straně s 6,8 palcovým IPS displejem. Má jen HD plus rozlišení 60 Hz a je celkem špatný. Maximální jas je nízký, takže čitelnost na slunci je špatná. Automatická regulace není moc spolehlivá, pozorovací úhly tu většinou neřeším, jelikož s tím už nejsou v dnešní době velké problémy. Tady ano, stačí málo a vidíte na displeji špatně, což byl problém během natáčení. HDčko je na tak velký panel málo, takže obraz je lehce rozpitý a těch 60 Hz... No, v dnešní době už je to málo i na takovou cenovku. Hlavně když tu není alespoň hezký 60Hz AMOLED. Nemluvě o těch tlustých rámečcích s výřezem a širokou bradou. Kvůli tomu je telefon vážně nepohodlně gigantický. Větší než moderní podobně velké telefony zavedených značek. Dále fotoaparáty. Vepředu je nic moc 16-megapixelová kamerka a vzadu máme soustavu 4 senzorů. Dva z nich jsou k ničemu v podobě 2-megapixelového makra a 2-megapixelového snímače pro rozmazání pozadí. Poté je tu 5-megapixelový širokouhlý snímač, což mi zavání Nokia. Fotky nejsou občas špatné za slunného dne, ale obecně je to celkem tragédie. Od středu snímku rychle klesá ostrost, pozadí vypadá jak oleomalba, barvy jsou mimo, prostě není dobrý. Ne na cenu 6,5 tisíce korun, ani na 4,5 tisíce korun. Hlavní 50-megapixelový foťák už je na tom líp. Za dne i večer s nočním režimem je solidní. Dynamický rozsah není ideální, barvy stejně tak a často jsou fotky vyšisované. Ostrost pokulhává, všechno je ostřeno softwarem, detailů moc není, v pozadí zase slévání detailů a šum se snadno ukáže. Prostě
Je to průměrný foťák za 4000 korun. Není otřesný, jak byste možná čekali, jen nestojí za 6500 a nevynikne ani v levnější třídě. Větší problém je však podle mě pomalá závěrka. Snadno zachytíte rozmazané snímky, protože jste se vy nebo subjekt maličko hnuli. Fotoaplikace umí být pomalá a proč je sakra 2K video uvedeno jako poměr stran a ne rozlišení? Kdo tohle dělal? A ano, 2Kčko je maximální rozlišení videa a patrně je to upscale z Full HD, protože tohle je pořád otřesné video. Stabilizace ujde a můžete se přepínat mezi oběma zadními foťáky. Ale ta kvalita... Fujky. Teď si můžete říkat, je vůbec něco, co dělá tenhle telefon vyloženě správně? Ano. Ano je. T-Mobile vsadil všechno na jeden parametr. Chtěl co nejlevněji dostat mezi lidi 5G. A tak je zde 2 roky starý procesor Dimensity 700 s 6 GB RAM. Sice už má něco za sebou, ale je to stále velice schopný procesor. A jelikož tu je čistý Android 12 bez jakýchkoliv úprav, tak je rychlost systému výborná. Telefon běží skvěle a byť se občas něco škubne, tak to není problém. Jasně, ostatní telefony za podobné peníze běží ještě líp, hlavně od Motorola a Realme. Přesto je ale chod systému rozhodně přednost a díky nízkému rozlišení displeje rozjedete pěkně i hry. Je to solidní porce výkonu a nechybí podpora VoLTE a vo Wi-Fi. Navíc jsou čipy Dimensity úsporné, takže s HD rozlišením se umí 5000 mAh baterie předvést. V nenáročné dny jsem se dostával k 7 hodinám výdrže se zapnutým displejem. To stačí na 2 dny. Když jsem používal telefon běžně v pracovní dny, tak jsem se dostával lehce přes 6 hodin, což je pořád bezva. Nabíjení je bohužel jen 15W, takže zabere dost dlouho, avšak je tu také bezdrátové nabíjení. Sice je pouze 5W, takže nesmírně pomalé a mobil bude dlouho na podložce topit, ale je tu. Pokud jde o software, tak jediné, co T-Mobile přidal, jsou vlastní vyzváněcí tóny a tapety, kterých je spousta a jsou na jedno brdo a... Co to je do háje na konci? To si mám nastavit jako tapetu vaší promofotku samotného telefonu, abych se mohl i zepředu kochat tím skvostným designem? A měl jsem i divné bugy, o kterých určitě víte, pokud mě sledujete na Instagramu a Twitteru. Tam jsem si pobrečel. Pro zákulisní informace a podobné předběžné dojmy z testování mě sledujte. Michal Schreier. Jo, a T-Mobile to nikde neprezentuje, ale na můj dotaz je podpora pro Android běžná. To znamená 2 roky velkých aktualizací a 2 roky bezpečnostních záplat. To je zaručeno. Jak to bude s rychlostí, je otázkou. To je na T-Mobile. Avšak rozhodně nečekejte víc. Tohle mi řekl sám operátor. Jestli T-Mobile nějak spolupracoval s Googlem, jak všude tvrdí hrdě, tak asi jen korespondenčně ve stylu můžeme použít Android a vaše aplikace? Dáme vám peníze. A Google na to... OK. Asi vám už došlo, že tohle není nejlepší telefon za 6500 korun. Za tuhle cenu můžete mít nyní Realme 9 Pro 5G, což je telefon úplně na jiné úrovni. Nebo daleko lepší Redmi Note 11S 5G, OnePlus CE 2 Lite 5G, Realme 9 5G. Prostě spoustu lepších telefonů s modernějšími 5G procesory, které mají navíc lepší konstrukci a většinou přidávají také ještě něco dalšího navíc jako bonus. Jako Full HD, 90 či 120 Hz, rychlejší nabíjení, AMOLED display, stereo reproduktory, lepší vibrace, tenčí rámečky, mnohem lepší foťáky a tak dále. Prostě za tyhle peníze nevzít na místo T-Phone Pro jeden ze zmiňovaných telefonů je blbost. Za těch 4500 korun s tarifem se už můžeme bavit. Tady specifikace zapadají do průměru své třídy. Avšak pořád je tu třeba nové Poco M5S. To má sice 4 GB RAM, ale 128 GB úložiště, stereo repráky, stejnou baterku, ale 33W nabíjení, lepší 64MP hlavní foťák, 8MP šíro a dokonce kvalitní 6,43-palcový Full HD AMOLED display s jasem až 1100 nitů. Nebo co teď Motorola Moto G32 za 3990 Kč. 6 GB RAM, 128 GB, Snapdragon 680, 90 Hz Full HD IPS display, stereo repráky, 50 MP hlavní foťák i 8 MP širokouhlý, 30W nabíjení a čistý Android 12 od Motorola. Jak je možné, že má Poco a Motorola o tolik lepší výbavu? Protože ostatní výrobci se nemusí snažit lidem protlačit za co nejnižší peníze 5Gčko a své tarify. Jsou si vědomi, že publikum levných telefonů nepotřebuje 5G. Vlastně ho nepotřebuje zatím nikdo, ale k tomu později.
5Gčko je zbytečné u tak levných telefonů, jelikož je stále moc drahé a lepší je zvolit silný, ale 4G procesor a dát peníze do výbavy, kterou ocení každý, jako zářivý krásný displej, rychlejší nabíjení, lepší foťáky a podobně. Vesměs jediné, co stojí u T-Phone Pro za zmínku oproti konkurenci i za těch 4,5 tisíce, je bezdrátové nabíjení. Ale u něj vidím, o co se snaží. Má to znít působivě pro zákazníky, kteří se nevyznají. Žádný jiný telefon v téhle nabídce tohle nemá. Takže je T-Phone automaticky dobrý. Tohle mají jen dražší kousky, nebo rovnou vlajky. Ale on je proto důvod. Bezdrátové nabíjení je bonusová nice to have funkce navíc. Není důležitá pro celkový dojem a používání telefonu. Ale je super, když tam je. Jako voděodolnost, ultrarychlé nabíjení, dříve stereo repráky a podobně. Z takových funkcí se postupně stane v průběhu času běžná výbava. Avšak bezdrátové nabíjení bohužel zatím pořád nějak zaostává. Pro levnější telefony je stále důležitější, aby dohnali v dnešní době už vysoká očekávání ohledně základní výbavy. A až zvládnete skvělé základy a dohnali jste ve své třídě ostatní, tak až pak můžete na nich stavět a přidávat různé bonusy. T-Mobile se pokouší nedostatečné základy maskovat bonusem. Je fajn, že ten byt má vytápěné podlahy, ale k čemu mi to je, když se mi snaží prodat 40 metrů čtverečních za cenu 60 metrů, omítka se loupe a některé místnosti by chtěly rekonstrukci. Chápeme se? T-Mobile nechtěl udělat skvělý úspěšný telefon, chtěl udělat co nejdostupnější nádobu pro 5G. Chce lidem prodat levně 5G a tarify. A jelikož vlastní telefony zcela kontroluje, tak si může dělat akce, jak často chce, jak velké chce a na jak dlouho chce. Potíž je v tom, že se snaží lidem protlačit 5G jako výhodu, kterou 5Gčko není. Nikdo ho zatím nepotřebuje a rozhodně ne lidé, kteří hledají telefony za 7000 korun a míň. mmWave technologie u nás prakticky není a má stále svá omezení. V současnosti je 5G pouze rychlejší 4G. Jehož rychlost už tak spousta nenáročných lidí v mobilu naplno nevyužije. 5G mělo být o integraci chytré domácnosti, chytrého města, aut. Všechno mělo být propojeno pomocí 5G. Jenomže to je stále hodně daleká budoucnost. A mít ještě rychlejší 5Gčko v mobilu může být pro někoho fajn, ale drtivá většina z nás to nepotřebuje. Třeba já testuju pořád 5G telefony od 5 do 50 tisíc korun a pocítil jsem jakýkoliv rozdíl v používání, když jsem teď přešel na můj starý Zenfone 6 se 4Gčkem? Absolutně ne. Všechny rozdíly byly v displeji, výdrži, rychlosti nabíjení, foťácích nebo zvuku. Takže by tě myšlenka dostat 5Gčko co nejlevněji mezi lidi ušlechtila, tak je tak trochu scestná. Teď i za 3 roky. Tohle se jen tak nezmění. Není to cíl výhodný pro uživatele, ale pro operátora, který se může chlubit 5G čísly. A ostatně i za těch 4,5 tisíce korun máte na trhu telefony, které mají prakticky stejný hardware, stejný procesor, ale vymění bezdrátové nabíjení třeba za 90Hz Full HD display, lepší foťáky a stereo repráky, což bych bral radši u nejlevnějšího 5G telefonu. Myslím, že T-Mobile se teď postará, aby byly T-Phony nejlepší telefony za ty mega akce za 1 korunu a podobně. A za tu 1 korunu nebo 499 korun jsou to logicky super mobily. Hlavně základní T-Phone, který má menší 6,5 palcový, ale jinak stejný display a totožný hardware, ten procesor. Až na menší 4500 mAh baterii, 4 GB RAM, 64 GB uložiště, přišel o 5-megapixelové šíro a chybí také bezdrátové nabíjení. I NFCčko pro placení. Takže vlastně bych si připlatil 498 korun za to pročko. Když už. Stojí ale teď T-Phone Pro za 6,5 tisíce korun? Ne, ani v nejmenším. Rozhodně ne. Prosím, nekupujte ho za tuhle cenu. Za 4,5 tisíce už se nedivím, když o něm začnete přemýšlet. Ale každou chvíli vycházejí nové telefony nebo starší jsou v akci. A snadno najdete za tyhle peníze mobil, jako je Poco M5S nebo Moto G32, které vám dají víc a nemusíte se upsat k tarifu za skoro 1000 měsíčně. T-Phony jsou stejně jako O2 Pods pro lidi, kteří se nevyznají. Měli doteď třeba tlačítkový mobil, nebo mají už 4 roky starý telefon, který i tehdy stál 4 tisíce korun. Potom mohou dávat v nějakých těch akcích smysl. Ale potom je také na vás, co se vyznáte, abyste jim případně pomohli udělat možná lepší koupy. Kupte jinde v akci skvělý levný telefon, pak jděte do T-Mobile a vemte nějaký levnější tarif, který skutečně odpovídá používání majitele. Ušetříte a budete mít lepší telefon. A to všechno říkám jako už více než 15 let spokojený uživatel simky T-Mobile. Vlastně jsem měl původně Pegas. Pamatuje si někdo vůbec ještě na Pegas? Měli cool logo.